Ahoj, děti, podíváme se na stranu 58, na šedý rámeček, v něm bude nějaká zajímavá úloha. Pojďme si ji přečíst. V oboře pobíhali bažanti a zajíci. Bažantů bylo čtyřikrát více než zajíců. Bažanti a zajíci měli celkem 60 nohou. Kolik bylo bažantů a kolik zajíců? Jak se tohle má počítat? No, jeden z možných postupů řešení. Tak začneme. Na každého zajíce připadali čtyři bažanti. Jo, protože jich bylo čtyřikrát více. Proto vytvoříme skupinu zvířat po jednom zajíci a čtyřech bažantech. Hm? A na co nám to budou ty skupiny? Každá taková skupina má dvanáct nohou. Jak to? Čtyři zajíc, jo ten má čtyři nohy a ten je v té skupině sám, takže čtyři, osm bažantí ve skupině jsou čtyři po dvou nohách, osm, jo, jasný, a dohromady čtyři plus osm rovná se dvanáct nohou. Takže ta skupina má dvanáct nohou. Takových skupin bylo 60 děleno. Čka, kde se vzalo těch 60? Jo, to je celkový počet nohou se rozdělí počtem nohou té skupiny jeden zajíc a 4 bažanti. 60 děleno 12 rovná se 5. Takže takových skupin po 12 nohou je v těch 60 nohou 5. Jo. V každé skupině byl jeden zajíc a čtyři bažanti. A teď je 5. To znamená, zajíců bylo 5, pět, 5x1, pět a bažantů bylo 5x4, Jo, a máme to hotovo. Takže zkouška bažanti. 20x2 rovná se 40 nohou, takže to je všech, všechny nohy bažantů. Zající 5x4 rovná se 20 nohou. 5 zajíců po 4 nohách, jasný a 20 plus 40 nebo 40 plus 20 rovná se 60 nohou a to je ten e, počet všech nohou, který byl na ty, v té oboře. Bezvadný. Tak, pojďme se podívat na cvičení 1 a hned si tady v tom Ačku vyzkoušíme ten postup, který jsme se před chvíli, se, kterým jsme se před chvílí seznámili. Tak, jdeme na Ačko. Jirka má naspořeno 540 korun. Má pouze 10 koruny a 20 koruny. Víme, že 10 korun má 7x více než 20 korun. Kolik 10 korun a kolik 20 korun má Jirka naspořeno, tak co my víme? Jirka si spoří 10 koruny, tak 10 koruny. A spoří si 20 koruny. 20 koruny. Tak, má naspořeno 540 korun. Takže takhle dohromady 540. Ale víme, že 10 korun má 7krát více. Ne? více než těch 20 korun. Tak a jak to bylo s těma nohama bažanti zajíci? Tak se tam tvořily nějaké skupiny. Takže když je tady 7x více 10 korun, tak v té jedné skupině bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 korun a 1, 20 koruna. Tak a kolik to je korun dohromady? Takže 70 korun to je 7 krát 10, rovná se 70. A 20 koruna je 20 koruna. Tak a kolik je ta celá skupina? To je 70 plus 20. To je hodnota té celé skupiny, to je 90. A teďka já to vidělím tak. Tak, 540 děleno 90, to je jako 54 děleno 9, to, je 6. Tak, a já už to vím. 20 korun bude 6 a 10 korun bude 7 krát více. Takže 7 krát 6 rovná se 42. No a my to ještě zkontrolujeme, takže jak to je

540. Tady je 540, tady je 540. Takže ještě jednou 10 korun má Jirka na spořeno 42 a 20 korun 6. No a my se podíváme na řešení. Jak to tady je? Ano, 42, 10 korun, 6, 20 korun. Tak použili jsme z šedého rámečku ten postup, No a myslím si, že jsme to zvládli, no ale je tady ještě B, C, to si necháme na další videa.